Mistře Sifu? Vhodnej čas? Nevhodnej? Čas je jen iluze. Existuje pouze teď. Takže teď je vhodnej čas? Oh. Musíš udělat další krok na svojí cestě. Od bojovníka k učiteli. Ale já učit neumím. Ach ne! To je dračí učitel! To je takový fešák. Uada! Co? Je, ahoj, tati. Jak to jde? Fakt to neumíš. Co jste zač? Hledám svého syna. Tati? Obejmi tatínka! A jak vůbec víme, že jste příbuzní, tak se podívejte. Pojď se mnou. V horách je ukrytá paní vesnice. Jo. Vítej doma, synku. Ty jsi moje dokonalá dětská kopie. A ty zas vrázčitá. Ten je roztomilý. Jsem v pohodě. Kaj se vrátil. Kdo? Pán Bolesti, bestie pomsty. Výrobce vdov. Neznám. Tak jo, pracoval jsem s Ugvejem. Jo, mistr Ugvej. Ticho! Kaj napadl údolí, všechno zničil. A teď si jde pro pandy. Musíš je naučit bojovat. Jsem připraven. Udělám z vás mistry kung fu. Nikdo neříkal, že to bude snadné. Teď si zatančíte s nebezpečím. Nepřátelé spravedlnosti, připravte se na to. Asi děláš srandu. Ty musíš být ten dračí bojovník. Nech si keci na kole, Dukáš Pare. Já s tebe nadělám. Jo, keci. Jo, keci, keci, kecičky, ukecání očičky. Keci? Keci. Musíme tam vlítnout. Ale Sifu říkal... Ty se fakt bojíš? Vy mistr Slepička tam vlítnul a to neumí lítat.